Vážení a milí posluchači, pěkné dobré odpoledne nebo podvečer. Vítám vás při poslechu speciálního vysílání Studia Berlín Svobodného rádia. A protože tu dnes máme hosta, možná budeme mít i překvapení hosty, tak samozřejmě dnešní pořad bude dvouhodinový s tím, že v první hodině, tak jak jste zvyklí vždy, když mám hosta, tak se budu bavit s ním a pak si dáme 15-minutovou přestávku a po ní dostanete prostor vy, naši posluchači. Telefonní číslo do studia 608 065 958 můžete posílat po celou dobu trvání našeho pořadu SMS dotazy a samozřejmě potom po přestávce můžete i volat. No a já nyní zdravím už ve vysílání mého hosta a tím je Jiří Havel. Jirko, já jenom tady našim posluchačům sdělím, že jsme si potykali, takže já tě zdravím. Ahoj, vítej ve vysílání a děkuju, že jsi na nás udělal čas, i když to máš opět zase trošku hektický. Zdravím všechny posluchače, zdravím i tebe. Zdeňku, máme to hektické, právě teďko se vám hlásím z automobilu, ve kterém jedeme s několika členy Národní rady obnovy. A takže teďko jsem zrovna musel řešit, jak ovládat auto, protože jsme předali jeho ovládání někomu jinému, a aby jsme se mohli na vás trošku soustředit. Takže hrgot, tak je to zvláštní jízda. A myslím si, že i jízda úžasná a zvláštní je teďko před tou demonstrací, kdy opravdu všichni všechno napilno děláme proto, aby ta akce vyšla, aby přišli lidi, aby zvedla ze židlí všechny, kteří už si naprosto jistě uvědomují, že situace v lednu nebude dobrá. A tak to je asi to hlavní téma, o kterém bychom chtěli dneska hovořit. Akce 26. to je sobota na Letenské pláni ve 14 hodin odpoledne a vše je připraveno proto, abychom tam hlavně odprezentovali všechny důležité požadavky, které chceme po naší vládě a abychom si společně řekli kroky, jak těch požadavků docílit. Výborně. Jirko, řekni mi prosím tebe, co je, protože spousta lidí v tom ještě tápe a nemá v tom jasno a já považuji za nezbytně nutný, aby lidi pochopili vlastně k čemu mají ty, řekněme, nejen protestní akce, ale i ty odborné akce těch odborníků vést. Poněvadž se šíří fámy, že snad chtějí odborníci se zde uchopit moc a že jde jenom o koryta, že je to všecko jenom politický a podobně, tak jenom kdyby si tohleto na úvod, aby jsme se potom vyhnuli právě zbytečným dotazům na toto téma, tak jestli bys to mohl na pravou míru uvést. Já jsem si samozřejmě všiml, že i na tom internetu, na sociálních sítích lidé šíří občas různé domněnky. Tak zaprvé, Národní rada obnovy je apolitický spolek, který chce dávat do veřejného prostoru řešení všem, kteří se ho chtějí chopit. To jsou všechny ty kroky, které budeme dělat, tak jsou určené hlavně těm, kteří s nimi chtějí dál něco dělat, realizovat je. To znamená, ať už jsou to politické strany, ať už jsou to další jiné organizace. Prostě jsou to připravená řešení a my je poskytujeme všem. To je ten základní rozdíl, možná i ve vnímání některých lidí. My nejsme politickou organizací a proto i ta demonstrace nebude politická. My tam nezveme politiky, tentokrát se politici této akce účastnit nebudou a děláme to proto, aby i lidé si uvědomili, že je nejdříve potřeba si přesně a jasně definovat, jaké jsou naše zájmy, co teď v následujícím období potřebujeme nutně řešit a tomu dát svůj hlas.
To je v tuto chvíli to nejdůležitější. A politici, ať to potom uchopí politicky. To samozřejmě je další krok, protože jasné, že žijeme v politickém systému a že jinak než řešit politicky tato témata nelze. Mm-hmm. Platí ještě pořád ten, řekněme, jak bylo deklarováno na začátku, když vznikla Česká republika na prvním místě, platí ještě stále ten postup, že by ta skupina těch odborníků mohla po té, řekněme, demisi vlády, pokud by vláda odstoupila, tak by mohla nějakým způsobem zasahovat přímo do řízení tohoto státu. Ptám se proto, protože já tady nevidím nikoho z politiků, téměř vůbec nikoho, a v podstatě těch odborníků to nejlepší je v tom uskupení, kdo by tuto zem mohl vyvést z těch šílených problémů, ve kterých zaprvé už jsme a do kterých se ještě nadále řítíme. No, kdybychom měli definovat současnou situaci na ministerstvech, tak tam levá ruka neví, co dělá pravá. Vláda nemá odborníky, není schopna zřídit ani nové odbory právě kvůli tomu, že odborníci jako kdyby zmizeli. Buď s vládou nechce žádný odborník spolupracovat, protože se obává toho, že vláda není schopná toto téma ani nějak uchopit a začít reálně řešit. Mm-hmm. A zároveň těch odborníků, kteří mají léta praxe, zkušenosti a znají ten obor a hlavně jsou schopní například tak jako Vladimír Štěpán řešit kontrakty, protože jak jistě víš, tak například Vladimír Štěpán řešil kontrakty pro mnoho zemí, ano, včetně nás a Slovenska. Je to člověk, který opravdu má mnoholeté zkušenosti s touto problematikou. Stejně tak Ivan Noveský, který dokonce některé zásobníky stavěl. A zpochybňovat například zkušenosti, praxi a vědomosti těchto odborníků je samozřejmě velmi komické, i když jsme občas svědky toho, že se hlavně mainstreamová média snaží o to, aby diskreditovala prakticky každého, kdo přichází s nějakým reálným řešením. Mm-hmm. Takže vzhledem k tomu, že vláda odborníky nemá a bude je potřebovat a neví, kam se obrátit, tak je jasné, že je potřeba, abychom, když to budeme mít šanci řešit a budeme mít šanci, doufejme, to řešit čím dříve, tím lépe, tak je potřeba povolat je k tomu, aby nám řekli, co se má přesně udělat a hlavně věřit v to, že zároveň budeme ve stavu, kdy budou vůbec moci něco udělat, protože čím déle budeme nechávat současnou situaci zrát do stavu, kdy bude hůř, tak tím horší podmínky nápravy budeme mít. Ano, ano. Já jenom aktuálně tedy k situaci, co se týče energetiky, tak samozřejmě je všeobecně známo, že Němci se snaží neustále vyjednat si krátkodobé, to je velice důležité, krátkodobé levné kontrakty zkapalněného plynu LNG z Kataru, ale nyní aktuálně Katar toto odmítá, protože Katar chce samozřejmě dlouhodobé kontrakty. No a teď se na Katar obrátila Čína, která s Katarem uzavřela kontrakt, já nevím, na kolik, snad na 23 let, nebo no, prostě na šílenou dobu. A tím pádem, ale protože ani Katar tolik toho plynu v podstatě nemá, nebo není možný ho sem přepravit do té Evropy, a tím, že do toho vstoupila ta Čína, tak i tyto dodávky jsou velice, řekněme, ohroženy. Čímž samozřejmě Katar byl jeden z dodavatelů, kterým se oháněla nebo argumentovala jim nejen česká vláda, ale i ta německá. A jak je vidět, tak
tato cesta vlastně se začíná spíše uzavírat. Tam ještě doplním, že německá média a někteří politici teď ještě na Katar působí velice negativně a to v souvislosti, kdy jim tam vyčítají jejich postoje k LGBT a podobně, takže z diplomatického hlediska je tohleto jako velice kontraproduktivní. A ty dodávky toho LNG plynu z toho Kataru teda jsou zatím spíše nereálné než reálné. Přitom i Fiala jich měl plná ústa. Takže ta situace zjevně nebude prostě dobrá. Jirko, pojďme si teď něco říct tedy k té akci sobotní v tu sobotu 26. Tak připomeň posluchačům nebo řekni posluchačům datum konání, teda místo konání, pardon, a čas a jestli můžeš něco prozradit také k programu. Tak jak už jsem řekl na začátku, ta akce se koná tuto sobotu na Letenské pláni. Pódium bude s největší pravděpodobností zády k ministerstvu vnitra. Konec konců na té velké ploše nebude přehlídnutelné, tak určitě nebudou mít všichni, kteří se chystají na akci, jaksi problém najít to místo, kde ta akce bude, ta Letenská pláň je sice velká, ale je přehledná. Potom další asi důležitá informace je, že tentokrát to nebude jenom o tom, že bychom si pojmenovávali ty konkrétní problémy z daných oblastí a že bychom nadávali na to, jak se všechno horší a co všechno nám vláda dělá. Tentokrát hlavně to bude o tom, jaká řešení musíme realizovat tak, abychom se vyhnuli tomu opravdu pádu až na dno v případě, že tato krize se prohloubí. A jakože my víme, že se prohloubí, já jsem naprosto přesvědčen, že odhady a analýzy odborníků jsou pravdivé a zároveň si všímám toho, že jako kdyby i vláda, potažmo poslanci, cítili, že řešení nemají a tudíž se obávají toho, že až ta situace nastane, tak budou v ouzkých. Protože myslím si, že je dost možné, že první kvartál donutí vládu k demisi, kdyby se to nepodařilo teď, protože tam bude opravdu zle. A jenom co se týče otázek plynu v tuto chvíli a i elektřiny, tak jestli máš nějakou otázku, kterou bychom mohli zodpovědět, právě teďko jedu automobilem s Vladimírem Štěpánem a potom ještě jedno důležité téma a to je téma války, protože vidíme, že se děje cosi u nás i v Polsku, kde to vypadá na přípravu na určitou mobilizaci, aspoň na mě to dělá takový dojem, tak mám tady vedle sebe i Martina Kollera, se kterým můžeme i toto téma, které určitě bude nutné na demonstraci také zmínit, probrat. Takže jaké z těch témat si vybereš jako první? Tak určitě jako první tu energetiku bych poprosil a ty dodávky toho plynu v podstatě, já jsem tady popsal teďkon tu situaci s tím Katarem a tedy ve vztahu těch Němců vůči Kataru, tak já tedy moc zdravím oba pány, i pana Štěpána, i pana Kollera a chtěl bych se tedy pana Štěpána zeptat, jaké důsledky by to mělo nejen pro Německo, ale i pro Českou republiku a vůbec pro celou, řekněme, střední a tu východní Evropu, pokud by ty dodávky toho skapalněného plynu z toho Kataru sem prostě byly zablokovány a nebyly by. Dobrý den. Tak, dobrý den. Pane Štěpáne, já nevím, teď vás neslyšíme.
plyn hlavně na základě dlouhodobých smluv, a to do Asie. Mm-hmm. Takže Němci mají spíše americký zkapalněný plyn a potom další jako norský, holandský a tak dále, plus vlastní těžbu. Jo? Takže oni, pro ně to zásadní je, že víc než poloviny spotřeby u nich, dá se říct 50-60%, byl ruský plyn, který teď nahrazují, a to nebudou schopni nahradit. Zatím tajně dostávají ruský plyn jižní cestou, jedna větev přes Itálii a Švýcarsko do Německa, druhá jde přes Rakousko do Německa. Mm-hmm. A tady není jisté, protože to závisí na tom, jaká bude blahovůle ruské strany, mm-hmm. protože tady ty dodávky plynu, to už není, nejsou dodávky přes Nord Stream, kde byly smlouvy a museli se plnit. Jo? Mm-hmm. Samozřejmě, když bylo to potrubí zničeno, tak ty smlouvy padly. Ale tyto smlouvy, které jsou, tak to jsou z těch burzovních, za burzovní ceny, a tam nikdo neví, kolik jich bude příští týden, příští měsíc, až se ochladí. Takže ty důsledky potom na Německo a celou střední Evropu, pokud by došlo k ochlazení a pokud by došlo k tomu, že ruská strana ty dodávky zablokuje, tak by znamenalo, že bychom museli nejenom v Německu, ale i v České republice nejdéle od února regulovat dodávky plynu. Mm-hmm. Byl by na příděl tedy, ano? Tak, já nevím, jestli se slyšíme, možná nám to trošku vypadává. No, slyšíme se. Ano, já jsem se ještě chtěl zeptat, jestli by ty dodávky plynu v tom případě byly takzvaně na příděl. No, byly by takzvaně, dá se říct, na příděl. Regulace znamená, že v prvním řadě, v prvním stupni zablokujete ty provozy, které nejsou životně důležité, to znamená nějaké takové ty kulturní, sportovní a tak dále záležitosti, po případě výrobu luxusního zboží a tak dále. Potom jsou další kroky, kdy zablokujete i takové provozy, jako třeba sklárny a podobně, to znamená to, co není potřeba k zabezpečení základních lidských potřeb. No potom v tom třetím klotce by se už potom začalo blokovat dodávky pro obyvatelstvo, nějakým způsobem snižovat, a potom zbývá ten poslední krok, ke kterému si myslím, že nedojde, to je ta otázka nemocnic a podobně. To znamená těch úplně nejdůležitějších provozů, pekáren, nemocnic a tak dále. Takže asi takový by byl postup. Na to jsou jednotlivé stupně, kde je přesně napsáno, o kolik procent a koho se to týká. Uhum, uhum. Vy jste zmínil, že Němci stále ještě částečně odebírají ruský plyn přes Rakousko, tuším to bylo, Itálii. Já vím, že Jamal i Nord Streamy tedy stojí, tam nic neteče. Jedná se tedy o zkapalnělý ruský plyn, nebo přes jaké to potrubí se do Německa dostává? Obnovení dodávek plynu přes ukrajinský potrubní systém Slovensko. Aha. Odsud se ten tok stáčí na jih právě do Rakouska a Itálie, uh-huh. jedna větev, a druhá větev přes Rakousko na západ do Bavorska. Uh-huh. Takže nás se to prakticky bohužel netýká, protože normálně za normální situace bychom my mohli kontraktem nahradit ten plyn přes Nord Stream 2 nebo polský Jamal a zcela jednoduše ze dne na den ho odebírat přes nás transitní systém z Ukrajiny, jako tyto západoevropské státy, ale to naši politici nechtějí. Tak teď v tom máme všichni jasno. Já myslím, že se jmenuje ten plynovod Bratrství, jestli se nemýlim. Ten, co vede přes Ukrajinu. Ano. Takže jak je vidět, tak západ, to tvrdý jádro takzvaného západu, si ruský plyn klidně odebírá dál, jenom u nás se tady šíří bludy o tom, že by to bylo politicky ne v pořádku. Dobře, no, takže... Tak myslím, že už mě můžete nahradit a komentovat si to sám. Jo. Ale to není jenom ten plyn, to je i ropa, kdy ta Anglie, která nejvíc bojuje proti Rusku, tak dneska bylo zveřejněno, že
30 tankerů s ruskou ropou přistálo v Británii, tak na co si to hrajou tyto státy? Co to hrají za hru? Nám tady vykládají, co si oproti ruských sankcích, a Francie v říjnu byla největší odběratel skapalněného ruského plynu na světě. Na co si to hrajou? Na co si to hrajou naši politici? Co pak to neví, co pak chtějí tady regulovat, chtějí tady opravdu regulovat, a připustě to budeme jediný, který budeme regulovat, protože ty ostatní se zabezpečí. Tomu opravdu nerozumím. Ano. Pane Štěpáne, já bych ještě na vás měl určitě dotaz týkající se právě té ropy, protože je všeobecně známo, že Evropská unie se dohodla, že od ledna příštího roku, tedy za pár týdnu nebo dnů, přestane odebírat právě ruskou ropu úplně, protože je na ní jsou na ní uvalené ty sankce. Ale teďkon jsou různý zprávy, že snad družba už přes tu žádná ropa neteče a podobně. Jenom jestli byste mohl tuhle tu situaci s tou ropou objasnit? Tam podle dohody Evropské unie veškerá ropa, která je ruská ropa, která je dopravená po moři tankery, bude zastavena k 1. lednu 2003. To se netýká ropovodu Družba, ať už je to jižní nebo kterou větev, kterou je dopravovaná ropa k nám, a i tu severní, kde je Polsko. Polsko protiruské před týdnem podepsalo s Ruskem dodávky ropy na rok 2023 v objemu 3 až 4 miliony tun. To je 50% české spotřeby. Ale to jde do Polska. Jo? Nevíme, jak je to vůbec s dodávkami do Česka. To o tom nic neproběhlo. Takže to je jako s plynem. My nevíme, čí je plyn v zásobnicích, jestli stát na něj má právo nebo nemá. My nevíme pořádně, jestli kolik v těch zásobách je plynu českých obchodníků, německých a jiných, s čím se dá počítat. My prostě nemáme zprávy, nevíme, za jaké ceny je tam uskladněný plyn, my nevíme, za jaké ceny tam budeme odebírat tu ropu, protože vezměte si, že ty Poláci už se ani netají tím, že ta ropa, která je dodávaná do ČR, je dřív ji aspoň míchali s tou arabskou ropou. Teď už sem dodávají ruskou ropu ze 100% k nám. Tak to je embargo jedna radost. Jo? Takže my tady máme ropu teda naší družbou a potom i z toho Polska, že jo? Oni si taky odebírají už teda ruskou. Takže a dodávky Ruska v posledních měsících, listopad, prosinec, se zvýšily do Evropy o 130 až 150%. Protože právě kvůli tomu, že jako ta doprava tankery bude zastavená, tak proto tedy jako to nakupují, ale taková ta Británie, ti je to úplně jedno, protože oni si přes třetího obchodníka koupí venezuelskou ropu a ona to bude ruská. Je to jednoduché. Takhle to dělají. Dobře. Ještě bych se rád vrátil k Německu. Před pár týdny se objevila zpráva, že Německo jako stát zestátnili vlastně ruský Rosneft, vzali si ho, zestátnili tu firmu, a že v Sasku, kde je rafinérie Švéd, tak tato rafinérie v podstatě stojí. Nevyrábí se tam benzín, diesel a podobně. A tato rafinérie ve Švéd, mě tam zaujala totiž to zpráva, že v podstatě ta produkce těch pohonných hmot, tak je jí zásobována i část České republiky. Jestli tohle z toho může mít nějaký negativní dopad na Českou republiku, na ceny pohonných hmot a podobně. A v podstatě to je můj dotaz. No tak já si myslím, že pokud tedy ten celý příští rok bude pokračovat dodávka ruské ropy ropodem Zužba k nám, tak se nás to netýká, protože my podstatu toho, co nám ještě schází, protože tato ropa není dostatečná na krytí zejména spotřeby benzínu a dieselu, teda nafty. A to kupujeme ze Slovenska a tam ta ropa ropodem Družba také teče a navíc ještě z Maďarska, jo? Takže to kupujeme spíše ze Slovenska než z Německa, takže nemyslím si, že to, že rafinerie v Německu
zastavila třeba svoji výrobu, že by se nás měla, že by se nás to mělo až tak dotknout. A navíc si myslím, že nevím osobně, jaký je důvod zastavení té výroby, protože zřejmě tuto rafinérii taky zná. Ono v podstatě a národní Němci v podstatě došlo k tomu, že se Rusko se Západem dohodlo, že aktiva západní na území Ruska znárodní Rusko a aktiva Ruska na území Západu znárodní západní Evropa. A ono z toho, co já vím, tak ty západoevropské aktiva v Rusku jsou výrazně větší než ta ruská v západní Evropě, protože zcela logicky západní Evropa 10 let obchází protiruské sankce a založila tisíce, za doby platnosti protiruských sankcí založila v Rusku tisíce podniků. Jo, ty západní evropské filiálky. No a to teďka všechno, jak si znárodní Rusko a obráceně zase ty Němci, Francouzi a tak dále, si znárodní ta aktiva, že jo, těch ruských, to je ten Gazprom Germania, ano. Taky v podstatě plynárenský a všechno tohle, no, takže myslím si, že v podstatě došlo k dohodě. Mm-hmm. Dobře, ale tedy nedostatek pohonných hmot tedy nehrozí. Ne, to není podstata toho, pokud 50% té spotřeby máme z Ruska, tou družbou 50% přes Ingolstadt, z Německa, Itálem, přes Itálii, Německo. No tak to, co nám chybí, jsou opravdu to, že ty naše rafinerie nevyrobí dostatek benzínu, nafty pro krytí naší spotřeby a ten dovoz je možný z těch států okolních. Zejména z toho Slovenska, které je na to vybavené. Takže tam nevidím žádný důvod. Pokud by jako se přerušily ty dodávky družbou, jak říkáte, no tak to je pak malér, tak to nás pak postihne dvakrát. Jednak nám bude chybět ta ropa, potom nám budou chybět i ty benzíny a nafta z toho Slovenska. Tak to bychom pak měli už jenom krytou třetinu spotřeby naší. Jo, takže, ale to by nemělo hrozit. No. Pane Štěpáne, poslední dotaz, který na vás v tuto chvíli mám. Teďkon mainstream zveřejňuje zprávy, že čerpací stanice maďarské MOL v Maďarsku přestali nějak dodávat pohonné hmoty nějakému počtu prostě těch čerpacích stanic. Víte, o co se tam jedná, protože ty informace z mainstreamu samozřejmě nejsou úplné a podle alespoň komentářů právě na internetu se docela dost jako liší. Takže jestli tam máte nějaké ponětí o tom, co se tam děje? No, já si myslím, že se tam nic tak závažného neděje, že tak, jak říkáte, mainstreamem jsou ty informace úmyslně zkreslovány, protože maďarská ekonomika prosperuje, tady nahoru. Teď si vemte jenom ceny elektřiny, u nás se zvýšily o 60% a Maďarsko, které má nedostatek elektřiny, tak to tam snížilo ceny o 3% a tím je řečeno vše. Mm-hmm. A kde stačet tohle? Nikde. Mm-hmm. Jo, ale slyšíte, že Maďaři nemají ropu, což je úplný nesmysl. Jo, to znamená, může dojít k nějakým provozním krátkodobým výpadkům, může dojít k tomu, že když ty Maďaři mají velmi nízké, měli velmi nízké ceny, jako třeba toho benzínu, nafty, tak to postupně narovnávají, stejně třeba jako Poláci, ale pořád je to výrazně méně než u nás. A to stejné je u plynu, když oni tam mají pořád pro obyvatelstvo plyn za 5-6 korun, jo, a u nás to už máte za 30 korun. Mm-hmm. Tak jako jak tohle chce vláda zdůvodnit? Jako to nelze zakrýt tím, že v Maďarsku je nějaký nedostatek na pumpách, jo, odvádění té pozornosti. Ať nám odpoví, proč se v Maďarsku mohla snížit cena elektřiny, když jim chybí výrobní kapacity a u nás nejvíc v Evropě zvýšit. Ať nám na to odpoví. Ať nám odpoví, proč máme takovéto ceny plynu, proč se chováme jinak než celá západní Evropa i Maďarsko v oblasti dovozu plynu. A protože to je potom ten důsledek, že tady platíme stovky miliard korun navíc proti ostatním stem státům. A pak máme hyperinflaci, to znamená, že od 1. ledna už se bude dále výrazně zvyšovat ty ceny. To znamená, že budeme mít třeba o 50% vyšší ceny než Maďarsku nebo Polsku. Mm-hmm. A nikdo neví proč, to je prostě jenom a jenom politika této vlády. Je to úmysl, to si řekněme. Mm-hmm.
Dobře, tak já vám, pane Štěpáne, moc krát děkuji za váš vstup do vysílání. Já bych se vrátil teď na chvilku zase k Jirkovi Havlovi. Jirko, já bych se tě chtěl zeptat ještě, co se týče té demonstrace. Ty jsi něco avizoval, že tam budou samozřejmě pánové odborníci, ale že tam potom bude nějaké překvapení nebo nějaký další návazný program, tak jenom aby v podstatě lidé věděli, co mohou nebo koho mohou ještě dále očekávat na té demonstraci, pokud o tom chceš mluvit, není to nic tajného. Tak my samozřejmě kromě vyjádření odborníků, to znamená probrání všech zásadních témat a učinění těch kroků, o kterých jsem mluvil, to znamená zveřejnění těch požadavků, které mají být tlakem na naší vládu, a zároveň i si řekneme, co udělat pro to, aby se dali prosadit, protože my to budeme dělat. Jenom je potřeba, aby taky vy, posluchači, i všichni ostatní, kteří víte, že v lednu bude hůř, o hodně hůř, tak abyste do toho šli s námi, abyste do toho dali taky energii. A zároveň kromě těchto témat se určitě dozvíte i docela zásadní novinky, co se týče lékařství a zdravotní péče, protože začínáme mít takový zásadní problém, už to není ani nešvar, a to je, že máme nedostatek léků v lékárnách, různé druhy antibiotik, léky na srdce, spousta dalších léků, která jsou určena hlavně k tomu pravidelnému užívání, prostě chybí. Takže to je věc, kterou tam budeme řešit. Kromě toho ještě budeme řešit i otázku zdravotní péče, protože jsme v situaci, kdy spousta zdravotních sester a lékařského personálu má buď nedostatek energie, anebo marodí. Je to alarmující situace, protože za chvíli asi nebudeme mít dostatečný počet lékařů a sester, které by byly schopny nás ošetřit. Jestli je to důsledek vakcinace, nebo tak, jak se někteří doktoři domnívají, nebo jestli to je důsledek další covidové vlny, to se dozvíme od nich. Každopádně je alarmující, že většina personálu nemocničního byla očkována v té první vlně a že začínají mít právě oni teď docela zásadní problémy, mnozí z nich. Takže to je jedno z dalších témat. Zároveň se tam také určitě na pódiu ukáží zástupci těch skupin, které už teď zažívají určitý druh nedostatku, někteří docela výrazný. Týká se to hlavně sociálně slabých vrstev obyvatelstva, důchodců, svobodných matek s dětmi, lidí, kteří trpí různými druhy invalidity, zároveň také studenti. A myslím si, že to, ano, to teďko zrovna mě napovídá tady i Vladimír, že je důležité připomenout zvýšení cen jízdného, hlavně pro studenty, dokonce se uvažuje i o důchodcích, mám takový pocit, prostě o všech. Dokonce, teď jenom tak trošku z jiného soudku, ale všechno souvisí se vším. Ano. Jen tak pro zajímavost, volal mi předevčírem jeden můj známý, který sledoval nějakou reportáž na České televizi a tam probírali zkrácení záruční lhůty u výrobků na jeden rok. Kromě toho, že Unie chce zkrátit tuto lhůtu ochrany spotřebitele de facto před poruchovostí výrobků, tak zároveň chce velmi výrazně ubrat na jeho právech spotřebitelských. To znamená, že
se začínáme dostávat do situace, kdy my jako spotřebitelé nebudeme mít právní ochranu v případě, že si koupíme výrobek, který bude prokazatelně špatný, vadný. To je další z kroků, které nám Brusel neustále dává na stůl ze všech možných oblastí. My vlastně jsme teďko svědky toho, že se to valí ze všech stran, takže my nebudeme ta témata úplně rozmělňovat, ale pro nás jsou důležitá hlavní témata, kterými jsou ceny energie, zároveň ceny potravin, inflace, média, protože je potřeba, abychom byli slyšet, voda. Ano. Určitě bude na pódiu i Radek Novotný, protože my potřebujeme obecně strategické suroviny dostat do našich rukou. Není možné, aby nadnárodní koncerny odlévaly peníze z České republiky a de facto nás doslova dřeli, protože my platíme nehorázné sumy za základní komodity, které bychom jako stát měli mít k dispozici pro své občany za příznivé ceny. A například konec konců, když už jsme u té vody, tak v Praze tuším o 20% se zvedá od nového roku platba za kubík. Za vodu se platila. Přesně tak, dříve se za vodu platila koruna za kubík a teďko platíme 100 a bude to už přes 100 dokonce. Takže to zdražování se na nás valí ze všech stran a já si myslím, že jestli něco neuděláme, tak tady v České republice opravdu nebude k žití. Prostě to je ten hlavní důvod, proč bušíme na dveře nejenom vlády, proč se snažíme budit lidi, proč aktivizujeme české obyvatelstvo i v mainstreamovém tisku, protože je lépe předejít tomu stavu, který tady bude v lednu, než čekat, až bude ještě hůř, kdy naše pozice a možnost něco s tím dělat bude nízká, možná téměř pramalá. A to si doufám, spousta lidí už teďko uvědomuje. Já nepochybuji o tobě, o posluchačích a o lidech, kteří se o tato témata zajímají dlouhodobě, ale obávám se, že tím nejdůležitějším naším úkolem a i úkolem vás všech, co posloucháte, je vzbudit ty obyčejné sousedy kolem vás, kteří nesledují vůbec ta alternativní média, konzumují pouze zprávy a mají jenom strach z toho, že si všímají, že ceny rostou, vláda nic nedělá a možná ani neví o tom, že se koná taková akce, jakou je například Letenská pláň 26. teď v sobotu ve 14 hodin. Takže já vás prosím všechny, i posluchači mají určitě spoustu mailových kontaktů ve svých mailových schránkách, můžou rozesílat e-maily s pozvánkou, najdou je na www.narodniradaobnovy.cz, je tam hned odkaz na manifestaci, nebo můžou dát po .cz/manifestace, najdou tam veškeré informace, najdou tam dokonce i text mailového sdělení, které můžou Ctrl-C, Ctrl-V vzít a nakopírovat ve svých mailových schránkách svým známým. Jsou tam i vzorové SMSky, které mohou posílat těm, které mají ve svých kontaktech. Je tam i pozvánka, je tam i plakát a leták, je tam i facebookový banner. Prostě my vyzýváme všechny, aby dali co nejvíce lidem vědět, protože nechceme čekat, až bude hůř. My opravdu, jak jsem už někde zmínil, nechceme, abychom ryli rypáky v zemi, tak jak si to někteří lidé přejí. Ono je to hloupě škodolibé myslet si, že český národ se probudí až tehdy, když bude na dně, protože my, kteří víme, co se stane, tak nechceme, abychom byli na dně i s těmi ostatními. Proto vlastně
ty ostatní se snažíme aktivizovat a dělat všechno proto, abychom se sešli v co největším počtu. Mm-hmm. A dalším důležitým tématem, které tam budeme probírat, je bohužel hrozba války a válečného konfliktu, ano. Protože jak jste jistě všichni si všimli, tak naše vláda opět nezůstává pozadu a k tomuhle tématu bych možná přizval tady Martina Kollera, mm-hmm. který se mluví zrovna vedle mě. Martine, můžeš se k tomu vyjádřit? To už asi pro každého, kdo myslí, bych řekl, že je to jasná záležitost. My doplácíme na cizí válku. To je alfa omega problému. Válka na Ukrajině není naše válka. Rusko neohrožuje nás. NATO podporuje režim, který oslavuje fašismus a holokaust, což je v rozporu s našimi historickými tradicemi, v rozporu s naším odbojem, v rozporu s demokratickým myšlením. A když se podíváme na realitu, tak doslova doplácíme skutečně na cizí válku. Doplácíme víc než všichni ostatní. Mm-hmm. Pane Kollere, já vás zdravím ve vysílání takhle, teda tímhle s tím způsobem, a jestli dovolíte, tak já bych se měl na vás taky pár dotazů. Určitě první dotaz, nevím, jestli jste zaregistroval zprávu, že někde u Sankt Petersburgu měla vybuchnout nějaká část plynovodu. Já, co jsem dostal zprávy, tak snad by to mělo být pořád v současné době v šetření. Jestli o tom nemáte nějaký bližší informace? Nemám, bohužel, ale jako ty sabotáže jsou zcela evidentní, objevují se poměrně relevantní informace, že ten Nord Stream zlikvidovali britští specialisté, dokonce se to snad objevilo i na švédských médiích, takže my kráčíme od sabotáže k sabotáži a mluvíme o jakémsi terorismu, o teroristech na Ukrajině, ale přitom to, co vidíme, ty útoky na cizí majetek, no to je přece také terorismus. Není jenom terorismus nějakých jednotlivců a nějakých islámských šílenců a nějakých fašistů v Evropě, ale je i státní terorismus, a to je přesná ukázka. Jestliže nějaký stát zlikviduje majetek jiného státu, no tak je to terorismus, pokud nejsou ve válce. Mm-hmm. Pane Kollere, já mám na vás ještě jeden dotaz, který zajímá i mě osobně. Víte, já sleduju a samozřejmě i posluchači a lidé sledují ty výroky našich čelních vládních představitelů směrem k Rusku. Já mám srovnání například i z Německa a ze Západu. Tam ta rétorika je naprosto odlišná. Samozřejmě kritika vůči Rusku je, ale není to prostě tak agresivní, jak z úst tedy představitelů České republiky. Já se chci zeptat, když to uvedu na příkladě. Teďkon samozřejmě spadly ty úlomky, nebo já nevím, jestli to byla celá bomba, nebo ty úlomky na to polské území. Všichni nejdřív tvrdili, že to byla ruská bomba, že to provedli Rusové jako útok na Polsko. Biden to potom dementoval, pak se tedy zjistilo, že to byla ukrajinská bomba, a já bych sem jenom vás chtěl poprosit, jestli byste tuhle tu situaci mohl jasně popsat a v podstatě odpovědět i na dotaz, do jaké míry nás může tahle ta rétorika našich čelních představitelů vůči Rusku ohrozit bezpečnostně, protože žádný stát snad na světě nemá tak, řekněme, otevřenou a nenávistnou rétoriku jako právě představitelé české vlády. Nevím, jak jsou na tom Poláci, ale ve srovnání Česká republika a Německo je to naprosto diametrální rozdíl. No tak to můžeme mluvit přesně o tom, jaká je realita. Civilizovaná metropole a kolonie. Naši politici se vyjadřují s prominutím jako poslední křupani a hulváti a úplně se dostali mimo realitu z hlediska diplomatických vztahů. Žádný západní politik někde nevystrkuje prstíky a hrubě nenadává, nefakuje cizí stát.
to je skutečně něco, kam se dostáváme jaksi pryč od normální mezinárodní politiky, pryč od diplomacie k jakémusi hnojnému křupanství, které předvádějí naši politici. Z bezpečnostního hlediska bych problém neviděl, viděl bych to z hlediska ekonomického, samozřejmě dodávek surovin, obchodu a tak dále. Mm-hmm. Tam se nám to určitě vrátí, pro nás ty ceny asi nebudou tak příznivé do budoucna. Nemůžeme tím získat vůbec nic a ukazuje to vůbec úroveň našich politiků, jestliže se vyjadřují jako nějací primitivové, zcela mimo realitu diplomatických vztahů. Mm-hmm. Já jsem ještě nakousl to Polsko. Já jsem zaznamenal zprávy, že na Ukrajině právě operují, řekněme, velká část členů polské armády, kteří ale mají nosit údajně tedy ukrajinskou uniformu. Má to být snad několik tisíc lidí. Do jaký míry, pokud se to zakládá napravdě, tak do jaký míry tohleto může být v podstatě riziko v tom smyslu, že by mohl vypuknout konflikt mezi NATO a Ruskem? No tak pár tisíc vojáků je směšná část polské armády. Polská armáda patří k největším a nejbojeschopnějším v rámci NATO. To je třeba uvést především. Za druhé, pokud operují polští vojáci, kteří jsou ve služebním poměru, protože polská armáda je armáda profesionálů stejně jako naše, i když si myslím, že ta profesionalita u Poláků je někde jinde. No tak potom samozřejmě na místě správního hlediska otázka, jestli Polsko je ve válečném stavu s Ruskem. A tady můžou Poláci se dočkat i odpovědi, která by nemusela být zrovna nejlepší a těžko se bude ohánět na to tím, že posílá někam vojáky a jako nejsou ve válce. Mm-hmm. To je skutečně akt agrese a jinak se to nedá nazvat. Poláci nemají na Ukrajině co dělat a už vůbec ne v cizích uniformách. Za druhé světové války, pokud byl voják chycen v cizí uniformě, tak byl zastřelen. Mm-hmm. Mm-hmm. Dobře. Já bych jenom doplnil ještě určitě tu otázku té ukrajinské rakety. Tam se předvedli ovšem naši politici, a nejenom naši, jako naprostí primitivové, a žasnu nad tím, že neudělali tu nejzákladnější věc, že se nepodívali, kde je ta vesnice v Polsku a na vzdálenost od ruské linie. Že kdyby se na to podívali, což já jsem udělal jako první, no tak by zjistili, že to nemohla být standardní ruská raketa a ruské letectvo tam neoperuje. To by musela být nejméně Iskander. Takže bylo naprosto jasné, že ta raketa byla odpálena z ukrajinského území a zase některé zdroje mluví o tom, že tuto provokaci opět zorganizovali Britové. Mm-hmm. Dobře. Ještě mám jeden dotaz. Jak si vysvětlujete v podstatě retoriku, a teď to vezmu všeobecně, těch západních zemí, západních mocností v tom smyslu, že kromě snad tedy Maďarska, mluvím-li za Evropskou unii, nikdo nežádá, nepožaduje v podstatě rozhovory, mírové rozhovory, nebo nenavrhuje mírová řešení. Naopak vlastně ti západní politici chtějí neustále zbrojit a jakože podporovat a podobně, ale nevidím tady vůbec žádnou tendenci k tomu ten konflikt, tu vůli k tomu ten konflikt ukončit. No to je přesně ten důvod, proč by naše republika měla odejít z NATO a z Evropské unie, aspoň z bezpečnostních hledisek, protože první bod smlouvy NATO mluví o míru a co prosazují členské státy NATO o válku. Takže porušují svůj vlastní, řekněme, právní statut, který platí od vlastně roku 1948, nebo 49. To je neskutečný přístup. A nakonec je to, co já říkám už od prvého počátku, je to válka do posledního Ukrajince. Mm-hmm. Ukrajina tu válku vyhrát nemůže ani s těmi žoldáky, protože jakmile bude muset zdolávat ruskou obranu, tak nemá šanci a nemá šanci zvláště proti Rusku, které podporuje Čína. To je naprosto nesmyslná válka, vraždění, na kterém se vydělává. Vydělávají ti, co kšeftují s ropou, ti, co kšeftují s plynem, ti, co kšeftují s elektřinou, vydělávají ti, co kšeftují se zbraněmi a lidé za to platí
ztratí životy. A kdo bude totálně poraženým státem, bude Ukrajina, kde budou mít statisíce mrtvých, bude vymlácená celá generace mladých Ukrajinců. My tady budeme mít na krku jejich manželky a děti, které budeme živit, protože na Ukrajině se nebude moc žít, tam nebude vlastně žádný průmysl, nic hotového. Všecko se tam bude rekonstruovat a komu myslíte, že to bude po té rekonstrukci patřit? Cizincům. 50% ukrajinské půdy dneska patří cizincům. Už dnes za to tam umírají ukrajinští vojáci. To je úplně směšné. To je takové svinstvo a takový zločin, jaký jsme tady viděli naposled za druhé světové války. Mm-hmm. Dobře, pane Kollere, já vám moc krát děkuju za váš vstup. Já jen k těm pozemkům, k té půdě, tak jen doplním, že tuším, že třetinu té zemědělské půdy tam skoupili americké... 35%. 35% hlavně Monsanto a zbytek do těch 50 jsou čínské společnosti. Tak, děkuju, takže jste to řekl za mě. Výborně. Tak rádo jo. Se stalo. Děkuju moc. Dobře, já se vrátím ještě, protože už se nám pomalu blíží konec toho prvního bloku vysílacího. Já se vrátím ještě k Jirkovi Havlovi, co by tedy organizátorovi těch demonstrací. Jirko, budou tam přítomni i umělci na té demonstraci? Tak hudební program tam mít budeme, i umělce tam mít budeme. Ptáš-li se na to, jestli tam bude nějaké hudební překvapení, tak já za sebe říkám, že bude tam určité hudební překvapení. Mm-hmm. Nicméně, jak jsem už i prvé několikrát avizoval, že my se tam nesetkáváme předně, že jo, kvůli hudbě, ano, nebo kvůli tomu, abychom tam si dělali koncert. To je spíš proto, protože když už se tam všichni sejdeme a víme, jak společnost je rozdělená, jak spousta lidí už je frustrovaných se současné situace, někteří už klopí hlavu v klín a myslí si, že se nic nezvládne, že nejsme schopni žádných změn, že nejsme sjednoceni, spojeni. Slýchám různé názory a proto, abychom trošku i tu sounáležitost naší malinko spíš více probudili, tak jsme se rozhodli, že když už tam bude ta aparatura a všechny ty věci týkající se zvuku, takže by bylo dobré, aby tam z toho lidé měli i určitý na konci programu po skončení té manifestace hudební zážitek, kde si můžou aspoň trošičku jaksi připomenout ty časy, které byly předcovidové, kdy jsme nikdo nemusel nic řešit ve smyslu těch starostí, které nám do života přinesly uplynulé 2 roky. A zároveň je potřeba, abychom mysleli i na to, že musíme udělat všechno pro to, abychom se spojili, protože ten klíč hlavní k tomu, aby došlo ke změně, je, abychom my lidé táhli za jeden provaz a abychom byli schopni ukázat naše počty, protože jedině tak nás vláda začne vnímat jako určité ohrožení, jako určité nebezpečí a my si tam na té akci zároveň řekneme, jak to udělat, abychom ty počty mohli ukázat, mm-hmm, ale nemuseli kvůli tomu chodit mrznout na demonstrace, zvláště pak jezdit do Prahy, protože spousta lidí je z různých končin naší země a já se dost často setkávám i s mnoha e-maily lidí, kteří by měli velký zájem dorazit, ale buď zdravotní stav, anebo peněženka jim to prostě už nedovoluje, protože situace začíná být už teď pro některé části obyvatelstva kritická ve smyslu, že mají co dělat, aby uplatili své životní náklady, natož jeli třeba přes celou republiku do Prahy na otočku. Dobře. Jirko, ještě poslední před přestávkou dotaz. On se vlastně týká toho, o čem si teďkon mluvil. Ty prostředky k tomu, jak ukázat, kolik nás je a jak je v podstatě ten odpor vůči těm vládním krokům veliký. Předpokládám, že to bude asi online, přes internet, že to bude nějaká forma. A
jestli to chceš nějak ještě rozvinout, nebo jestli si to necháš na tu demonstraci. Já si myslím, že bude nejlepší, když to uslyší všichni přímo na demonstraci, po případě ti, kteří už nemohou přijet, jakože předesílám, že spousta, opravdu spousta lidí je zoufalá z toho, že by rádi přijeli, protože spousta lidí podporuje každou akci, která je proti vládě. Ano. A je to opravdu potřeba, aby přijeli. Proto vyzývám všechny, kteří ještě můžou, kteří jsou schopni se dopravit do Prahy, aby tak učinili, ale zároveň ti, kteří nemůžou, tak to budou moci sledovat online, protože na www.narodniradaobnovy.cz bude stránka, na hlavní stránce bude možnost na to koukat i online. Mm-hmm. Dobře. Ještě mám jeden dotaz, který zajímá teda hodně i mě. Budou se tam řešit i ekonomické záležitosti, vysloveně ekonomika, protože samozřejmě, proč se na to ptám, já navazuji na to, o čem jsi hovořil v souvislosti s tím zkrácením té záruční lhůty například u těch výrobků. To je jeden příklad. Tady totiž to je samozřejmě záměr ten, že se má přejít na jiné druhy ekonomiky. Na takzvanou oběhovou ekonomiku a ekonomiku zúčastněných stran. Já si myslím, že tyhle ty témata je potřeba taky nějakým způsobem rozebírat. A v podstatě, jestli i tohle se tam bude řešit, nebo to zatím zůstane u pozadí. Tak vzhledem k tomu, že ceny... Ano, slyšíme se? Ano, ano. Vzhledem k tomu, že ceny energie velmi podstatným způsobem ovlivňují celou naši ekonomiku, tak budeme řešit i ty zásadní makroekonomické otázky. Super. Protože to je provázané. My jsme v obavách, že to, co se bude dít v příštím kvartále nového roku, bude mít určitý dominový efekt, že to bude určitým dominovým efektem na mnoho oblastí lidských činností, protože energie za drastické ceny zvednou náklady všem výrobcům, dodavatelům. Zároveň s těmi náklady vzrostou i náklady na dopravu, protože pochopitelně spousta lidí začne přecházet i na alternativní zdroje energie. My jsme v situaci, kdy když bude zima klidná, tak ještě s několika regulačními stupni a takzvaně s odřenými ušimi, by se dalo říct. Tak bych to správně řekl, aspoň česky. Tak se to zvládnout dá s omezeními, která tak jako tak budou mít mimořádný dopad. A jestli přijdou mrazy, tak ta situace bude o hodně horší, protože stačilo pár chladných dní a my jsme byli svědky toho, že z Německa sem do zásobníků netekl takový objem, jaký by téct měl, protože ta energie byla potřeba jinde a je jasné, že každý stát dá nejdříve přednost svým zájmům před ostatními. Ano. Takže vzhledem k tomu, že by úbytek, podstatný úbytek plynu v našich zásobnicích znamenal i snížení možnosti zásobování plynem, protože tam potom by klesl výkon zhruba o asi až 70%, jo, což by znamenalo, že by prostě průmysl nemohl fungovat a že by bylo omezené mnohé oblasti našeho života. Dobře. Takže to je to nejzásadnější téma, které je provázáno s ekonomikou. A
Samozřejmě o cenách potravin a o velmi vysoké inflaci, hlavně té sektorové, hlavně právě těch energií, základních potřeb, jako jsou i potraviny, tak to všechno bude probráno. Ale jak říkám, hlavně budeme řešit, jak z toho ven. Jo, nebudeme si tentokrát vylívat srdíčko ve smyslu, že se máme špatně a že nám to bebíčko působí ten či onen z našich ministrů. Ne, my samozřejmě pojmenujeme situaci, ale je potřeba říci jasná řešení. Ano. A zároveň, jak už jsem jednou řekl, i kroky, kterými docílíme zesílení tlaku na současnou vládu, aby nutně a okamžitě sjednala nápravu. Mm-hmm. My nebudeme prosit, tentokrát už požadujeme, a to velmi rychle, sjednání nápravy. Mm-hmm. Dobře. Jirko, já ti moc krát děkuju. Já se tě jenom zeptám teďkon na technickou záležitost, než si dáme 15-minutovou přestávku. Já jsem slyšel, že jste někam dorazili. Jestli se budeš odpojovat od Skypeu a budeš se připojovat někde ze stabilního místa, nebo ještě zůstaneš na tom mobilním telefonu, takhle mobilně? Já raději počkám tady mobilně, protože jestli jsme dobře slyšet, doufám, že ano. Ano, je to dobrý. Radši budu na jednom místě, internetové připojení je různě kolísavé, zvláště když člověk jede autem a nerad by sem, aby to přerušovalo vysílání. Dobře. Takže teď určitě bude nějaká série pěkných písní. Ano. Já se těším, že si zase poslechnu, co jsi vybral, a těším se za 15 minut. Dobře. Jirko, ještě jeden dotaz, prosím tě, než tě propustím. Ten je důležitý kvůli dotazu posluchačů. Budou tam pánové odborníci ještě s tebou, nebo už jste se rozešli? Každý svou cestou. Teďko akorát Martin Koller odjel a Vladimír Štěpán také, takže teď už zbytek cesty budu pokračovat sám. Dobře. Raději stát na místě, aby zároveň jsem se nemusel částí mých smyslů koncentrovat na jízdu, protože přeci jenom je to lepší, když se budu věnovat odpovědím, nejspíš asi posluchačů, jak tak předpokládám. Dobře, takže výborně. Já ti, Jirko, pro tuto chvíli děkuji, vážení a milí posluchači. Telefonní číslo do studia 608 065 958 za 15 minut po přestávce. Můžete posílat své dotazy a volat i do studia, ale upozorňuji, tak jak nyní zaznělo, nesměrujte vaše dotazy panu Štěpánovi nebo panu Kollerovi, protože ti už nejsou napříjmu, ale směrujte ty dotazy na Jirku Havla, na organizátora tedy té demonstrace sobotní, a samozřejmě budeme se na vás těšit za 15 minut naslyšenou, a nyní tedy tu slibovanou hudbu. Vážení a milí posluchači, přestávka nám pomalu skončila. Já vás opět zdravím v druhé části našeho dnešního vysílání studia Berlín Svobodného rádia. Dnes s Jirkou Havlem. Jirko, já tě taktéž zdravím. Ještě jednou pěkný dobrý večer. Dobrý večer ještě jednou všem posluchačům. Tak, slyšíme se výborně. Trošku jsme přetáhli v první části, takže máme o pár minutek delší přestávku. Nicméně nyní je čas pro vaše dotazy, a to na telefonním čísle 608 065 958. Vaše dotazy, jak jsem říkal na konci prvního vysílacího bloku, prosím směrujte na Jirku Havla, protože hosté, kteří byli
kteří byli slyšet v prvním vysílání a bylo to překvapením i pro mě, tak už nejsou u aparátu, takže prosím na Jirku Havla. A Jirko, jestli nemáš nic proti, tak tu máme první telefonát, tak já ho přijmu. Ano. Tak. Dobrý večer, vítejte ve vysílání. Dobrý večer, tady paní Irena, já jenom chci poděkovat tomu pánu, co tam mluvil, ten, že jsem to zapomněla, ten z elektřiny. Pan bude Štěpán. 7 hodin, pan Štěpán, potom panu Kolerovi a panu vám hlavně a teď panu Jirkovi taky děkuji. Prosím vás, já jenom chci říct, že to je tak viditelné, že to je likvidace Evropy. To je tak viditelné, že jsme živé štíty, které jsme zané prostě, že nás to zlikvidovat. Celou Evropu a že to je nový světový řád. Teď jsou ty i zvolení, ti prezidenti, ta Nerudová, teďkom ten Petr Pavel, teďkom ještě ten Babiš a ještě prostě ten další, co tam je, jak se jmenuje, Fischer, že? Když to je tak úplně nový světový řád udělané. Nás nemusel odvážet nikam těma vagonama, víte kam, do Polska, ale přímo na místě se nás likviduje těma nedostatkama, co je dostatek. Čeho je dostatek, ale tady je cíl zlikvidovat Evropu, bílou rasu, světový nový řád. Nevím, proč to ty lidi na to nepřindou, když je to tak viditelné. Všeckého je dost a pracovat se může a všeho bude dostatek, že se budou mít lidi jako v ráji. Ale tohle je plán, nový světový řád, zmenšit 7 miliard národa, zlikvidovat. A prostě mě ten světový řád, co to je Bilderberg, Rothschild, Rockefeller, Soros a ty aristokrati a toto je ono, to je ten plán nás zlikvidovat umělou válku, zbytečnou, prostě a ještě zrádci vláda, zrádci milion chvílek, neziskovky, sluníčkáři, prezidenti, které teď budou vyvoleni, to je prostě plán udělaný, oni jim pomohou, ale oni se jim potom odděčí. Ale tak stejně jako nám. Co vy na to? Já mám na to otázku a děkuji vám za odpověď, Irena, ano? Děkujeme, paní Ireno, za zavolání a pěkný večer. Poslouchejte dál, my se k tomu určitě vyjádříme. Mějte děkuji, se hezky. Děkuji. Díky. Tak já myslím, že je asi nadmíru jasné, že se právě teď stáváme svědky demontáže života tak, jak jsme ho znali. Protože ve všech odvětvích našich potřeb našeho života vnímáme řízený nedostatek. Spousta lidí si všímá, že to, co bylo celkem běžné a běžně dostupné, najednou není a je... Tak Jirka nám tady přidržený hovor, tak on se nám určitě napojí zpátky. Než se napojí zpátky, tak já tedy si dovolím taktéž reagovat. Paní Irena měla určitě pravdu v tom, že nás budou držet zde ve svých státech, protože v pátečních zprávách mám jednu velice důležitou záležitost a to, na čem se minulý týden dohodla G20. Tak Jirka je, no. Jirka už, Jirko, ty jsi tam měl přidržený hovor, prosím tě. Aha. Takže slyšíme se? Už se slyšíme, jo. Ano. Už se slyšíme. Chci říct, že jsme opravdu svědky řízeného nedostatku. Že v současné chvíli lidé, kteří vnímají, hlavně lidé i z průmyslu a z výroby, kteří vnímají, že získat různé suroviny pro výrobu produktů, po případě různé prefabrikáty, které odebírají od svých dodavatelů, je stále těžší. Ze začátku roku a vůbec i v tom, dalo by se říci, po covidovém období jsme byli spíše svědky, nebo jsme si mysleli, že je to problém dodávání just in time, kdy se z toho just in time, tedy dodání v čase nebo na čas, kdy nebyly velké skladové zásoby a logistika fungovala, výroba fungovala celkem průběžně, tak že teďko jsme v situaci, kdy kromě toho, že
různých komodit je méně a různého materiálu, který je potřeba ve výrobě, je také méně, tak o to více samozřejmě se snaží výrobci předzásobit a tím ještě tu situaci komplikují, protože dám příklad třeba i obyčejný klempíř, který si koupil dvě krabice hřebíků, tak si teď raději koupí 10, protože si není jistý, jestli je v příště v takovém množství nebo v množství, které potřebuje na realizaci třeba střechy sežene a zároveň za jakou cenu, protože vidíme, že všechno se nám neustále zvedá a zvedá. Také si mnoho lidí všímá toho, že spousta míst, kde byly různé služby nebo prodejny s různým druhem zboží, jsou zavřené. Pomalu, ale jistě začínáme zjišťovat, že restaurace na růžku, do které jsme chodili, už je třeba zavřená, nebo restaurace, do které jsme chodili na obědy, má teď obědy za takové ceny, že ještě před rokem by bylo nemyslitelné, aby takové ceny měla a rázem by nejspíš zkrachovala. Myslím, že je nám každému jasné, že tato demontáž našeho života bude pokračovat a bohužel vše směřuje k tomu, že navíc dostane úplně děsivé tempo. Takže co můžeme udělat pro to, abychom tomu zabránili? Některým věcem prostě zabránit nepůjde, s tím je nutné se smířit, protože Česká republika není soběstačná, my nejsme schopni si vše vyrobit a mnoho věcí dovážíme. Konec konců i poslední léta a vlastně unijní systém přerozdělování výroby a vlastně ten systém kvót docela dost zkomplikoval situaci, protože jsme závislí na ostatních zemích, ta provázanost je tam vysoká a jakmile nebude fungovat dodávka a zároveň i, a to si mnoho z nás všímá, budou čím dál tím větší problémy s logistikou, tak se budeme dostávat do situace, kdy i velmi zdravá firma, která by byla schopná vyrábět, dodávat a má armádu dělníků, kteří jsou perfektně sehraní, bude mít problémy, protože nebude mít materiál, díky kterému by byla schopná své výrobky vyrobit. A to je alarmující ze dvou důvodů. Ten první je, že již teď máme informaci, že přes 1500 firem skončilo například v rukou ukrajinských investorů. Mnoho dalších firem je prodáváno do rukou amerických firem a čínských firem. Mimochodem Martin Koller zmiňoval i situaci na Ukrajině a procentuální rozprodání Ukrajiny cizím státům. My se nechceme dostat do stejné situace. My chceme udělat všechno proto, abychom nejenom pokud možno co nejvíce přibrzdili to zhoršování ekonomiky, a klíčem k tomu je zastropování cen, to znamená elektrické energie na té částce 100 euro za megawattu u dodavatele, což by byla koncová cena. V tuto chvíli víme, že je to 240 euro u odběratele, to znamená nějaké 4800 korun za megawattu a to, co je nad tím, když ta burzovní cena jde nahoru, tak všechno sanuje stát. A samozřejmě teď jsme kolikrát se setkáváme s námitkami, že někdy taky ta cena jde pod úroveň 240 euro, že ty rozkmity na té burze jsou různé. Jako dobrý hospodář by si stát měl uvědomit, že situace bude eskalovat a že s nedostatkem energií, hlavně v zimních měsících, se může stát to, čeho jsme byli svědky před 3. zářím, kdy krátkodobě cena za megawattu vystoupala i nad 1000 euro.
A jakmile bychom se dostali do takových hladin, tak to vlastně okamžitě zdestruuje náš rozpočet, protože kdyby měl stát sanovat ten rozdíl mezi tou zastropovanou cenou a tou reálnou burzovní z peněz daňových poplatníků, tak to je nemyslitelné. To by opravdu znamenalo, že by chom se zadlužili takovým způsobem, že by to nesplatili možná snad ani naše děti. Čili to jsou ty hlavní a zásadní kroky, včetně samozřejmě plynu, který je nutno zasmluvnit nejlépe na částce 8 až 12 korun za kubík. A je nutné si uvědomit, že když nebude plyn, tak zároveň nebude ani elektřina, protože v případě blackoutu, který skutečně hrozí a okolní státy na něj čím dál tím častěji upozorňují a připravují na něj své obyvatele, tak česká vláda a české úřady nic nedělají pro tuto informovanost a přitom je to problém celé Evropy. Nás se to týká úplně stejně jako našich sousedů. A to samozřejmě zbuzuje i v nás spoustu otázek, protože proč nás naše vláda neupozorňuje? Proč naše vláda de facto spí? My slyšíme pouze jenom mlácení slámy. Teď jsem viděl ten článek nedávno, ve kterém bylo popisováno, že pan ministr Sikela chce zastropovat ceny i pro průmysl, ale nikde nebylo řečeno jak a podle našich informací ani neexistuje žádný plán, jak to udělat. Takže opět zase pouze jenom prázdná slova, která v médiích vypadají tak, jakože vláda skutečně v tom něco dělá, že ten problém řeší, ale ta opravdová skutečnost je, že vláda si s tím ani neví rady. A místo toho raději podniká různé státnické návštěvy a lítá od 10 k 5 ze státu do státu mezi Unií a řeší všelijaká setkání, ale vůbec se nestará o to, co tady reálně bude. Nestará se o to, jaký budeme mít plán po novém roce na první kvartál příštího roku. A to je i pro nás naprosto nepřípustné. Tady se musí učinit jasné kroky k nápravě, jinak a hlavně tahle vláda prostě musí skončit, protože to se netýká pouze energie, to se týká i ostatních oblastí. My čím dál tím více si všímáme toho, že ministerstva jakoby byla paralyzovaná. Ti lidé skutečně nejsou schopni rozhodnout, pro různé investice, které jsou strategické a důležité, nejsou schopni prostě základního fungování a to je situace, která snad tady nikdy nebyla. A média mainstreamová o ní neinformují, ba naopak pořád dělají, že je všechno v pořádku. Takže tohleto je samozřejmě, jak se ptala paní posluchačka, nebo jak to spíš definovala, to je nejspíše, my víme jistě, na co si říkat, že nejspíše. My víme jistě, že je to plán na destrukci Evropy, na její deindustrializaci, na zavření mnoha živností středního podnikání a i velkých průmyslových podniků. A jestliže chceme odvrátit tento stav, i když, jak říkám, my jsme jako Česká republika takovou loďkou v bouři, ta bouře je na obzoru. A na nás bude záležet, jaké všemožné kroky uděláme pro to, abychom se nepotopili. Ano. Takže to je vlastně to úsilí, do kterého vkládáme všichni co nejvíce energie, aby došlo k těm změnám dříve, než bude
pozdě, protože jakmile ta situace v ekonomice rozjede ten dominový efekt, tak pak už se nedá toho moc udělat a jak jsem už někde jednou říkal, nechci být ten, kdo pak bude říkat, já vám to říkal, vy jste neslyšeli. Ano. Já na tohle to trošku navážu i na paní Irenu, která nám volala, protože měla pravdu ve dvou věcech. Za prvé, že zůstaneme okleštěni nebo zakleštěni na místě, to znamená v tomto případě ve svých státech. V pátek mám ve zprávách připraveno tedy zprávu o summitu G20, který proběhl předminulý týden, kde se státy G20 domluvily na digitálních očkovacích průkazech. Je to samozřejmě cesta do digitální totality. Kdo prostě nebude očkovaný a COVID-19, to očkování, je tam hlavním předpokladem, to prostě bude muset být, tak samozřejmě za hranice už neodjede. Bude to situace horší, než tady byla za minulých režimů, protože to omezení toho cestování bude přímo v podstatě úměrné tomu, kdo se nechá jak čím naočkovat a nenaočkovat. A dnes je to očkování COVID-19, příště to můžou být další očkování na další věci, takže tohle, ale tam jde primárně právě o ty digitální pasy. To je první věc. A dohodli se na to mimo jiné tedy USA, Čína, Německo, ale i Rusko. Jo, což mě teda trošku překvapilo, ale je to prostě tak, jak to je. Detailní zprávy tedy až v pátek a já toto budu rozebírat i ve společném vysílání potom se studiem Beta, protože to je velice závažná a zásadní záležitost. A co se týče té ekonomiky, tak Jirko, ty jsi říkal, že nechceš se dožít toho, my jsme vám to říkali, já už to zažívám 7 let a nyní tady máme další zprávu, velice důležitou a zásadní, která zazní tedy celá taktéž v pátečním zpravodajském vysílání. A to je skutečnost, kdy, teďko nevím, jestli to říkám správně, ale hedžový fondy, hlavně tedy legendární hedžový fond Elliott, už očekává, že celý svět bude čelit nejhorší finanční krizi od druhé světové války a že hrozí i globální sociální kolaps, že dojde k hyperinflaci. Pozor, hlavními viníky inflace není nějaká válka na Ukrajině a další nebo přetržení dodavatelských řetězců v covidové době, ale nesou za to zejména hlavní a masivní v podstatě vinu centrální banky, Fed, Evropská centrální banka a podobně. Takže ti, co tady profanují tedy Evropskou unii a euro, tak v podstatě Evropská centrální banka je jedním z hlavních viníků a ekonomové před tou politikou těch evropských centrálních bank dlouhodobě a dlouhé roky dozadu varovali, a varovali i před tím, že to k té inflaci obrovské povede. Takže to jsou prostě nejenom varování do budoucna, ale i důkazy a fakta, která jsou prostě jasně daná a nevyvratitelná a nespochybnitelná. Tudíž já naprosto souhlasím s Jiřím, že my teďkon se musíme ze všech sil snažit co nejvíce ty škody a vlastně tu budoucnost, ty škody, které v budoucnu by vznikly s touhle s tou vládou, co nejvíce minimalizovat. Na to, aby jsme to úplně zastavili, je už opravdu pozdě, ale minimalizovat a stabilizovat tu situaci na nějakou únosnou mez je více než nezbytné, podle mého názoru. Tak přesně jak o tom si teď hovořil,
My jsme svědky toho, že už nám velké společnosti finanční jasně říkají, jaký scénář si pro nás ten bankovní komplex připravil. My víme o tom, že dluhy nelze neustále zvyšovat. Já si pamatuju, že když nastupoval pan prezident Obama do své funkce, tak byl tehda do té své první, tak byl tehda dluh, veřejný dluh Ameriky 8 bilionů. Poté, co procházel druhou inaugurací, tak už to bylo 16. A zajímavé je, že když to bylo těch 8 a nastupoval, tak řekl, že už se nesmí dál prohlubovat tento dluh, že už tento dluh je ohromný. A dneska, pokud se nemýlím, tak už se pohybujeme někde za 30. A to se bavíme jenom o veřejném dluhu. Potom jsou tam všechny ty student loans a home loans a jo, prostě všechny ty půjčky, které má obyvatelstvo. Celý svět je totálně zadlužený, i my se neustále zadlužujeme a všichni víme, že peníze budou mít svoji cenu pouze do doby, dokud k ním bude panovat důvěra. A tato důvěra s největší pravděpodobností bude v příštím roce narušena pády některých bankovních společností a my určitě budeme svědky toho, že i naše měna bude procházet velkou devalvací a my jsme v tuto chvíli opravdu malými pány na to, abychom zastavili tyto věci, protože to je prostě bouře, která přichází zvenčí. To není nic, co by se dělo na naší lodi, ale to je to bičování tím větrem a vlnami a proudem. A my můžeme udělat maximum pro to, abychom tuto bouři v nějakém stavu přežili. Ale teď již víme, že ta bouře přijde. A cílem samozřejmě je dostat společnost do úplného chaosu. Konec konců ordo ab chao, to je vlastně ten cíl, aby ten to, čemu mnozí říkají nový světový řád nebo jiní změna sociálního modelu na této planetě, proto světový, protože se to týká tentokrát celé planety, netýká se to jenom některých částí, tak ta je elitami plánována. My víme, že přijde velmi brzy a že právě ta ztráta našich jistot, ztráta zaměstnání, ztráta možnosti si opatřit základní potřeby, bude nakonec dovedena do takového stavu, že podle toho modelu vyrobme problém a přijďme s řešením, ty elity nakonec přijdou s tím, že je potřeba provést měnovou reformu, která nás připraví o naše úspory a zavede nám digitální měnu. Takový je plán a my musíme udělat všechno proti tomu, aby byl tento plán realizován. Protože v ten moment už bychom byli de facto otroky systému. A jak jsi se zmínil o covid pasech, je tu jistá paralela s druhou světovou válkou, kdy Židé také dostávali číslo a vlastně ty covid pasy budou také jistým očíslováním každého člověka, tak abychom zůstali jenom tím číselným kódem, aby v případě, že nebudeme poslušní, nám byl tento kód smazán, tím pádem bychom byli vlastně vymazáni ze systému a v případě, že bychom se dostali do kompletně digitálního světa, to znamená do systému pouze možnosti užívání digitálních měn, tak v ten moment bychom ztratili de facto veškeré své svobody, protože bychom neměli na výběr. Dnes díky hotovosti pořád ještě můžete platit za cokoliv a koupit si cokoliv potřebujete.
dnes to tak jde. Ano. Brzo se může stát, že to tak nepůjde. A proto je také důležité i myslet na vytváření různých paralelních komunit společností, kde by nejenom díky moderním technologiím a digitálním měnám, které by byly decentralizované, a tím nemyslím Bitcoin, tak bychom byli schopni třeba fungovat i tímto způsobem a zároveň spíš na bázi, předpokládám, výměnného obchodu. Ale ten nefunguje moc prakticky, takže stejně asi si myslím, že vzhledem k tomu, že lidé jsou tvořiví a že už mám určité zprávy o tom, že se i vytváří takové digitální měny, které by mohly být svobodné, protože stejně tak jako systém tlačí na to, abychom přijali CBDC, tak se objevují i skupiny lidí, které připravují své vlastní decentralizované systémy tak, aby ta společnost, která by se chovala jako paralelní tomu systému, to znamená, že by byla alternativou, tak aby vůbec byla schopna fungovat. Takže a kromě samozřejmě této výzvy je důležité, aby se co nejvíce sjednocovali lidé ve svém okolí, protože ten záměrný nedostatek, který je pro nás připravován, bude nejvíce postihovat ty, kteří jsou zvyklí žít takzvaný single život. Ti, kteří jsou velkými individualisty, protože na to tak byli zvyklí. Mnoho lidí si dokonce i na vesnicích nejde půjčit třeba nějaký nástroj k sousedovi, raději byli zvyklí, že si ho koupili, protože chtěli, aby nebyli na nikom závislí. A to nás zároveň jako společnost od sebe odděluje. Ano. Jirko, já se omlouvám, ale protože máme blok pro posluchače, on se nám sem snaží někdo dovolat, já přijmu hovor. Dobrý večer, vítejte ve vysílání. Dobrý večer, tady Václav. Dobrý večer, Václave. Já zdravím vás i vašeho hosta a mám na něj takový dotaz. Víte, mně to připadá, tohle ty vlastenecké strany, vlastně jako pan Reichl, Okamura, vy, pane Havel a tak dále. Mně to připadá, jako když neumíte najít společné jednání, jako ty naši mírovotvůrci v té Evropě. Všichni mluví o míru, nebo nikdo není schopný se dát dohromady a přijít na to, jak udělat mír na Ukrajině. Vy mi taky tak připadáte. Vy se neumíte domluvit. Teď přece tady musíte vidět, že ta vláda musí co nejrychleji prostě se ta vláda musí zvrhnout, protože den ze dne nám tady ukazují, jak prostě si dělají, co chtějí, ukazují nám, jak si umí odhlasovat další a další věci, které jenom škodí tomuto lidu, migrace, ekonomika, energie a já nevím, co všechno. Mm-hmm. Odhlasují si tady úplně všechno a vy se jenom dohadujete, neumíte se dát dohromady. Dát se pořádně dohromady, abyste udělali jednu tlupu, když řešíte úplně stejnou věc. Chcete řešit úplně stejnou věc, chcete, aby jsme se tady měli dobře. Jak Okamura, tak Reichl, tak vy a všichni řešíte stejnou věc, ale neumíte se dát dohromady, abyste udělali jeden spolek, aby se ty lidi sešli, aby nás tam přišlo opravdu 2 miliony. A proč to neumíte? Proč jedete každý na vlastní písečku? To nechápu. Děkuji za dobře. Odpověď. Děkujeme, pane Václave, taky za zavolání. Poslouchejte, děkujeme. Naslyšenou. Ano. Tak předně bych chtěl k tomu dotazu říci, že já myslím, že už mnozí chápou vážnost doby a my, jakožto Národní rada obnovy, nejsme politický spolek. To jenom předesílám na začátek. My jsme apolitický spolek, máme to i ve svých stanovách. A my tu jsme od toho, abychom dávali hlavně odborná řešení, aby ti odborníci, kteří v tomto spolku jsou, mohli poskytovat všem těm ostatním zmiňovaným možnosti, jak to řešit, protože to je ta naprostá výhoda pro celou opozici.
ta výhoda spočívá v tom, že my ta řešení máme a máme připraveny konkrétní kroky na rozdíl od vlády, která ta řešení nemá ani je nehledá. A já si myslím, že teď hlavně i v tom prosinci budeme určitě dávat hlavy dohromady všichni, kteří chtějí spolupracovat. A myslím si, že k tomu sjednocení dojde. Je jenom potřeba si říci, že dvě důležité věci. Tou první je, že spojovat se ano, ale samozřejmě spojovat se s těmi, kteří se opravdu spojit chtějí. To je jedna část mé odpovědi. A druhá je, že my vlastně, jak bych to nejlépe definoval, myslím si, že v tuto chvíli je potřeba, aby všechny ty strany, spolky, hnutí, které reprezentují své voliče a příznivce, tak aby dali hlavy dohromady. Chceme zároveň tomu být nápomocni, takže každý, a tím samozřejmě i vyzýváme každého, kdo chce opravdu se spojit, protože byli jsme svědky i v minulosti mnohokrát různých snah o spojení, ať už v minulých parlamentních volbách nebo teď v senátních volbách, a nikdy k tomu úplně nedošlo, a nedošlo k tomu proto, protože spousta různých stran a hnutí se vlastně spojovat nechtěla, protože tam byl znát určitý individualismus nebo snaha o to získat na svou stranu voliče. Bohužel my jsme jako spolek dost zklamáni tím, že mnoho politiků pořád to vnímá jako určitou kampaň na voliče. Ale tady je potřeba si naprosto čistě a jasně říct, že tohle to není kampaň na to, kdo dokáže na svou stranu přimknout nejvíce lidí v této republice. Že teď je opravdu situace naléhavá, je nutné ji řešit a já doufám pevně a věřím, že následující týdny budou i pro spoustu nás, co se aktivně o to zajímáme a co chceme aktivně ty věci řešit, velkou výzvou, a že k tomu spojení dojde. Já jsem v tomto velký optimista. A ještě jeden takový důležitý pohled, proč třeba jsme jako spolek Národní rada obnovy šli trošku jinou cestou, než jsou ty klasické demonstrace. A to sice my hledáme způsob. Mm-hmm. Tak Jirka nám teďkon vypadl. Halo, halo, halo. Tak Jirka nám vypadl. Takže vážení a milí posluchači, vydržte chviličku, já zkusím znovu zavolat. Tak, halo, jsi nám Jirko vypadl, prosím tě. Vypadl jsem, nevím, kde jsme skončili. Že se o tom, že vy s vaším spolkem se odlišujete tím, že se snažíte hledat způsob, a pak to vypadlo. Jo, že se snažíme hledat způsob, jak oslovit lidi, kteří jdou takzvaně s davem. Možná si vzpomínáte, když jsem s Láďou Vrábelem řešil Česko na prvním místě, tak jednou z těch hlavních myšlenek, jak to udělat, byl ten princip, který známe z přírody, kdy když běží stádo a oddělí se zhruba 7% jedinců, tak sebou to stádo strhne. A my si uvědomujeme zároveň, že se i
co se týče demonstrací a těch výzev, celá ta vlastenecká scéna pořád točí v kruhu. Že nejenom, že oslovuje oslovené, ale zároveň se velmi vymezuje vůči těm, kteří jsou, dalo by se říct, médiemi zhypnotizovaní a kteří takzvaně spí, kteří vůbec nevnímají ten průšvih, protože jsou ukolébáni tím falešným pocitem bezpečí, který dávají média. A to je naším velkou výzvou a naším cílem, abychom právě probudili tuto část obyvatelstva. To neznamená, že bychom nebyli srdcem u těch našich spolu bojovníků, by se dalo říct, všech vlastenců, kteří už dlouho budí, a je to každý z vás, každý jednotlivec, který se snaží ve svém okolí dělat aspoň osvětu lidem, kteří vůbec si nevšímají té situace, nebo spíš si všímají pouze jenom těch složenek, ale myslí si, že to vláda vyřeší. A to je náš hlavní cíl, abychom probudili tu spící část našeho obyvatelstva. A když se tak stane, tak to je první předpoklad pro to, aby se dalo ve velkém zatlačit na vládu tím jaksi tou masou lidí. My víme, že společnost je rozdělená, všímáme si, že i na sociálních sítích se to různě mele, a já pořád vyzývám všechny, ať v tuto chvíli si uvědomí, že to je situace, do které jsme byli přivedeni. Možná i z části je to situace, která vznikla uvnitř v různých hnutích, protože jednoduše řečeno je dost možné, že i systém rozhodně nespí a dělá všechno proto, aby se jakýmkoliv způsobem infiltroval i mezi nás a tu sílu štěpil. Takže to je věc, kterou bychom si měli všichni uvědomit, a proto bychom se měli semknout a udělat maximum pro to, abychom to nevzdávali. Protože já už se setkávám samozřejmě s několika názory. Ten jeden názor je, že demonstrace nic nevyřeší. Nevyřeší samozřejmě do té doby, dokavať nás nebude více. Zároveň někteří lidé říkají, ano, ale to nás asi nikdy nebude tolik. Nebude nás, dokavať budeme oslovovat oslovené. Proto jsme také udělali to, že se snažíme oslovit lidi přes mainstream, protože oslovíte lidi pouze, ty zmanipulované, zhypnotizované, pouze tím, co nás spojuje. V tuto chvíli nás spojuje několik důležitých témat, které my notoricky známe, oni ne, ale vidí, že se něco děje na svých složenkách, a zároveň i podle průzkumu půlka lidí v této republice má očividně strach z možného válečného konfliktu. A situace posledních dní tomu bohužel sklidnění té situace nebo toho těch jejich obav nepomáhá. Takže to jsou důležitá témata, která bychom měli všichni uchopit právě proto, aby se společnost dál nerozdělovala. A to je naším cílem, a my samozřejmě chceme přizvat i politiky a přizveme je k tomu, aby ta řešení nám pomohly realizovat, ať už tím, že se k ním přidají jejich voliči, a zároveň také i tím, že i oni sami mohou tlačit. Například, že máme parlamentní opozici. My chceme vědět, co je schopná parlamentní opozice udělat pro to, aby došlo ke změně stavu. Myslím si, že bychom měli tlačit všemi prostředky. Tlačit můžou i lidé. My několik těch možností, jak každý z nás se může sebrat a něco dělat, a není to nic složitého, tak několik docela zásadních možností i zveřejníme teďko na té demonstraci, aby ten tlak byl veden
tím, co nejlepším způsobem, aby vlastně lidé přestali být frustrovaní z toho, že neustále chodí do ulic a že to nic nemění. Ano. Já jsem byl trošku smutný z toho, že zrovna na té třeba poslední demonstraci nebo na tom pochodu bylo méně lidí ještě než na té demonstraci 28.10. Snažil jsem se také svým dosahem udělat maximum pro to, aby tam přišlo hodně lidí, protože je to důležité. Je důležité, aby stát, aby systém viděl, že tu je odpor. Ano. A proto takhle samozřejmě vyzývám všechny, kteří můžou, aby dorazili 26. na Letnou. Tak, Jirko, my máme poslední 2 minuty do konce, takže prosím tě, než se rozloučíme, protože musím přepnout studio, tak jedna věc, máte nějaký feedback nebo zpětnou vazbu od, řekněme, lídrů politických stran, zejména těch opozičních, že by podpořili ty jednotlivé kroky a plány těch odborníků eventuálně? Ano nebo ne? Tak máme tu už určité náznaky toho, že všichni cítí potřebu se propojit už teď, nečekat na to, až bude hůř, což je pro nás pozitivní zprávou velmi. Dobře. Dobře, bohužel, vážení a milí posluchači, více se nám do dnešního vysílání nevešlo. Já se omlouvám všem, na který se nedostalo s vašimi dotazy. Určitě bude příležitost i nadále. Jirko, já přeji, ať se ta demonstrace vydaří. Já tam rozhodně osobně budu taktéž. A vážení a milí posluchači, jak paní volající Irena správně řekla, tak pan Štěpán bude hovořit v následujícím pořadu, pardon, na Svobodném rádiu, takže pozorně poslouchejte a mně nezbývá nic jiného, než se s vámi rozloučit, popřát vám pěkný večer a pěknou dobrou noc a poděkovat Jirkovi Havlovi nejen za to, že přijal pozvání dnešní do studia, alespoň takhle po Skypeu, ale i za to, co vlastně dělá. Takže Jirko, děkuju ti ještě jednou mockrát. Není za co a udělejme pro to maximum všichni. Na každém z nás záleží. Tak, přesně tak. Takže vážení a milí posluchači, loučím se s vámi ze studia Berlín Svobodného rádia. Jirko, já se s tebou taktéž loučím ze studia Berlín a budu se těšit, že se uvidíme v sobotu na demonstraci.